Maluješ krajiny, které by si chtěla najít i ve skutečném světě, nebo ti stačí je navštěvovat jen na tvých obrazech? Jednou jsem vlastně odpovídala na otázku, že ty krajiny, které maluju, tak já si je vlastně maluju, abych mohla někam utéct. Takže vlastně ta odpověď by měla znít ano, chtěla bych se tam odstnout. Ve své tvorbě hodně vychází z asociací. Je pro tebe těžší tvou imaginaci spouštět, nebo je naopak zastavovat? Spíš zastavovat. Tvá nová výstava se jmenuje Analýza očistce. Co se ti při tvém rozboru prostoru mezi rájem a peklem podařilo objevit? No, podařilo se mi objevit, že očistec je přítomný, zvlášť v tomto světě, a mám pocit, že si ho každý prožíváme za svého života. Je pro tebe očistec špatné místo, anebo takové, kde se teprve rozhoduje, kam budeme směřovat, jestli do ráje nebo do pekla? Já nevím, jestli se můžeme rozhodnout. Jako to by bylo krásné, kdybychom se mohli rozhodnout, ale právě ten očistec je místo, kdy nejsme ani natolik zlobiví, aby jsme se dostali do pekla, a natolik dobrý, aby jsme se dostali do nebe. Takže vlastně tam je nějaký mezidobí, který si každý asi určitě prožívá sám v sobě, a obraz očistce, který za mnou vidíte, je vlastně místem, který vlastně poskytne divákovi nebo návštěvníkovi výstavy se zorientovat vlastně sám v sobě. Je tam jako možnost výběru. Na co by si ráda pozvala návštěvníky a návštěvnice tvé výstavy v Trafogalerii? Pozvala bych je, ať si zkusí projít očistcem.